tomhle videu odhalíme ty nejvíc extrémní a nebezpečný mýty, abyste vy museli. Tak rozhodně sleduj až do konce. Tak jo lidi, máme tady první mýtus a v tomhle mýtu se jedná o tohle vajíčko a přesněji o to, jestli ho Domča dokáže chytit z 10 kilometrů. Já už se nacházím na střeše a Domča čeká dole, tak mu jdem hodit. Domčo, chytej! Co? Mám to všude na hlavě, Víťo, vajíčko jsem nechytil. Lidi, bohužel, ještě se musím jít umýt, tenhle mýtus nevyšel. V dalším sávání plamenomet. A jestli chceme udělat to, takže mítalovač a spray dokážeme. No uvidíme, tak já zapínám zapalovač a pouštím Spray, no, trošku se bojím, co to udělá, ale uvidíme. 3, 2, 1, teď! To si děláte legraci, od toho jde normálně teplo, to je úplný plamenomet. Cože? Wow, hustý, no, já si myslím, že bychom mohli něco zapálit. Lidi, připravil jsem si tady tyhle zvířátka, lamu, jednorožce a dinosaura, tak je pojďme zapálit. No, tak pojď na to, to jsem zvědavej. Cože, to si děláš legraci? No Domčo, to uhasit, ale tenhle mýtus je pravdivý. Jo, to je. No a měli bychom to asi hodně rychle uhasit. Tak jo lidi, máme tady další plný hélia a docela mýtus a s klukama jsme nám to trvalo vodu na nějaký skokánek a uvidíme, jestli mě to alespoň chvilku bude nadnášet. Tak jo, a teď si jdeme zkusit stoupnout si na koukli 100 balónků, který jsou úplně nechce, ale musíme to ověřit, takže 3, 2, 1, Lidi, ten mýtus nefungoval, ty balonky mě vůbec nenadnesly, ale teď mi vodě mám aspoň takovou lodičku. Jo, funguje! Taky lidi, a teď se připravte, protože tenhle mýtus bude extrémně nádobí. Jak si můžete všimnout, tak se momentálně nacházím ve svém nádobí. A za mnou je připravený nádobí, na kterém je nádobí. A pod tím nádobím se nachází nádobí, který za chvíli nádobí. A pokusíme zjistit, jestli když ho svrhneme rychlostí, tak to nádobí stále nádobí. Na nádobí. No uvidíme, já jsem v nádobí. Tak se pojďme nádobí. Teď! Tak tohle to trošičku nevyšlo, skoro všechny talíře i skleničky jsou rozbitý, takže tenhle ten mýtus jsme zbořili. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a v tomhle mýtu zjistíme, jestli se dá objednat jídlo v Mekáči v driveu bez auta. Pojedeme tam jako autíčko, jdeme na to. Jak si můžete všimnout, nacházím se v tomhletom autě a to proto, že s ním bude souviset tenhle ten mýtus a ještě to, že mám na sobě tenhle super obleček, který je dost podobný super o tom, jestli jako Superman budu mít super sílu a dokážu zvednout tohleto auto, jdeme na to! Snad to půjde, jdu to Lidi, Vítě to neunesl a vykloubil si ruce, protože v tom autu byl Tenhle další mýtus si můžete ověřit dokonce sami, protože tady dole pod videem se nachází tlačítko lajko a zároveň tlačítko odběru. No a tenhle mýtus zní, dokážete je stisknout najednou? No, upřímně doufám, že se vám to povede. Rozhodně to zkuste a napište dolů do komentářů. Děkuju Fizi za reklamu. Tak jo lidi, máme tady další mýtus a jak si můžete všimnout, už je totální tma a tenhle mýtus bude fakt děsivý, protože si ověříme, jestli je Pennywise opravdu skutečný. Red Bulle, kam to letíš? Red Bulle! Co? Červený balónek, jak se tam objevil, sakra? No tak se jdem podívat dovnitř. To si děláte srandu! Lidi, v dalším mýtu se pokusíme zablokovat dveře tak, aby se Vítě nedostal z druhé strany. Slyším správně, Domča říká, že už můžu, tak nejdřív zkusíme jenom takhle chytnout za kliku. Co? To vůbec nejde, tak do toho zkusíme trošku narazit. Furt to nejde, musíme víc. Lidi, to fakt nejde. Už tam skoro jsme. Se nedají zablokovat dveře nábytkem, ach jo.
Tak jo lidi, pojďme na další mýtus. A jak určitě všichni víte, tak když do Coca-Coly hodíte mentosky, tak to totálně ověřit. Každopádně chtěl bych jenom připomenout, myslím, že můžeme začít Fantou, takže jdu tam dát mentosky. 3, 2, 1, teď. Au! Tak to je docela malý, ale pojďme na klasickou Fantu. No, co to udělá? Tomu se moc nechce, tohle bylo zatím nejslabší. Co udělá Sprite? No... tak to už bylo pomaloučko větší. A co udělá Cola? To si děláte legraci, to byla skutečně největší reakce, takže tenhle mýtus je pravdivý. Bude furt vzduch, takže tam zkusím zapálit tyhle ty sirky. Tím pádem zboříme mýtus, jestli se dá oheň rozdělat pod vodou. Tak si myslím, že můžeme jít na to. Tak lidi, už jsme potopení pod vodou, takže to jdeme zapálit. Tak, to vůbec nejde. Jo, hodí to. Takže tenhle mýtus jsme zbořili. Už mi to zaslo a je tu celkem zima bez toho ohníčku, tak tak jo lidi, mám... Red Bulle, kam to letíš? Red Bulle. Máme tady další mýtus a v tomhle mýtu zjistíme, jestli když klikneme na červený tlačítko, tak jestli budeme mít opravdu smůlu. Tak jo, pojďme na to. Co? Sliz, fuj, to je fakt nechutný a já jsem si myslel, že tenhle mýtus zboříme, no nic. Lidi, já si myslím, že jsme asi na konci videa, pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku, na to. Ach jo, vůbec se mi do toho... Jdeme na to! Ach jo, vůbec se mi do toho nechce, ale musíme to ověřit, takže 3,